Já jsem se tady omlouval, že nemůžu dělat konferenci, a pak jsem se ovšem holedbal, že můžu dělat hostitele. A podívejte se, na co se mi to smrsklo. Normální vyvolávač. Kdo má ještě nějaký, prosím, přání? Přistupte, přijatelé. No. Ale ono to odpovídá přesně mým hlasovým možnostem. Už jsme tady měli herce. Jejich napodobitele. Zpěváky. Tanečnice, tanečníky, hráli orchestry. Já se marně snažil. Chlapci popojíždějí, jak můžou tady. Koho pak jsme tady ještě neměli? No a co my dřevění herci, my jsme vosk. Já tě vidím, sluníčková. Já tě vidím. To jsem byl. Ale já vlastně, když by... Ale kdo pak to tady? To jsem byl já, Hurvíne. A co pak, dřeváčkovi mají nějaký přání taky? No pokud se dívají na televizi, pak určitě. A na co se díváte, Hurvínku? No tak já se nejradši dívám na pořady s Hvězdičkou. A pane Špej byl ví? No, já na večerníčky. No taky, no tak oba dohromady na něco. Oba dohromady, no já bych řekl. Já taky. No počkej, no musím to říct, ne? No, na dopisy diváků. Jestli jsem tomu správně rozuměl, tak vy byste nám tady převedli takovou scénku jako na dopisy diváků. Ale ne. Ale ano, taťuldo. Hele, já budu Božena Jirku a ty budeš šéfredaktor. Prosím tebe, čeho já můžu být šéfredaktor? Čehokoliv. To mě musíš blíž vysvětlit, jak to čehokoliv. Teď oni odpovídají všichni stejně. Já bych vás chtěl jenom upozornit. Soudru Kirchnere, vlastně ne vás, ale tady chlapce, dřevěný, vzkazuje vám produční tohoto pořadu Eva Kubátová, abyste pak nechodili hlavním vchodem, že tam na vás čeká rozhlasový režisér Hoblík. Pozor! No tak si toho konečně ujmi, Jirko. Jirku! No dobře. A vykejni laskavě. No, ty mě taky. Tak, tadyhle mám. Ano, dovolte vážení milí přátelé, abych mezi námi uvítal soudra šéfredaktora čehokoliv. Soudru šéfredaktor je připraven odpovědět na vaše dopisy, že soudru šéfredaktore? Ano, samozřejmě, pokud bude v mých silách. Ano, děkuji. Tak přišel nám dopis Andělské lhoty. Pisatelka se ptá, proč vysíláte tak málo pořadů, které by zajímaly všechny. Ano, samozřejmě. No, divačka z Andělské lhoty má naprostou pravdu. A nás samotné to mrzí nejvíce, věřte mi. Doufám, že nové schéma, které je na obzoru... ...nám umožní tento dluh vyrovnat. Ovšem na druhé straně bych chtěl pisatelce říct, že naším úkolem jsou nejen přenosy, které by zajímaly všechny, ale i přenosy, které nezajímají takřka nikoho. O to více jsou cennější a rozšiřují divácký obzor. To je velice zajímavé, co jste právě řekl, soudru šéfredaktore. A mohl byste některé jmenovat, které to jsou, ty přenosy? No to jsou takřka všechny, které vysíláme. Přeče, co to děláš? Co si hýňáš? To mě nemůžeš takhle vypadnout z role. Jako dřevěný herec, ještě mě nakonec vypadneš z obrazovky a co já tady sám samotinkej šéfredaktor, že jo? Pokračuj.
No další dopis přišel od babičky Nádvorníkové z Pacířova okres, není uveden. 26letá stařenka by ráda viděla některé staré, dnes už klasické pořady z minulosti a těch, že je málo. Odpusťte staré bábě, cituji doslova. Ano, samozřejmě. Babice Nádvorníkové musím říci, že není třeba odpouštět. Její názor je naprosto správný. Většina našich televizních diváků volá po klasických pořadech a tak jsme celý jejich cyklus zařadili na dopolední vysílání. V příštím roce uvedeme hned dva a v každém následujícím roce po jednom. Chtěl bych dodat v každém lichém roce. No co zas koukáš, jako když utne pníčka u chodníčka? Hele, já se divím, já žasnu. Takhle mluví šéfredaktor s redaktorkou. Prosím vás, pane Šulc, ať ten kluk už zase neprovokuje, jo? A hledí si došlý pošty, bože na jeden. No takhle já nestihnu ty dopisy odpovědět. Jo. Tak dále zde máme dopis přímo rozhněvaný. Nemáte strach, soudruhu šéfredaktore? Strach? To by svou funkci vůbec nemohl vykonávat. Tak co pak se tam píše? To se ptáš v roli. To už se ptám zase v roli, jo. Tak já vám hned odpovím, soudruhu šéfredaktore. Buďte tak laskav, soudruhu redaktore. Redaktorko, tak. 28letá Alena Žáková z Ostravy nám píše, že pořad, který jste vysílali na sklonku školního roku, jí pobouřil, a nejen jí, ale kolektiv dílny. Připojeny asi 4 podpisy. Dostali jste taky takové dopisy? Ano, i takové dopisy přišly na ten pořad. A můžete mě říct, kolik jich bylo? No tak přesně to nevím. Asi 30 000. Ale přišly i zcela opačné, které pořad velice chválili. Že ano? Ano, rozumím. Ty všechny dva tady mám před sebou. V jednom se píše, okamžik, tadyhle to je. Pokud se pořad někomu nelíbil, mohl si televizor vypnout. Zejména mladá herečka Klárka Bochořáková byla skvělá a měli byste ji v televizi více využívat. Podepsána rodina Klímečková. Nevíte, jak se jmenovala Bochořáková za Svobodná? To nevím a taky mi do toho nic není. A tobě taky ne. To já vím taky, já to mám ale ve scénáři. Ale neoupej se tady. To já ne, to pan Šulc. No, tak mě aspoň ty rozum, když ho nemá pan Šulc, a pokračuj. Pokračovat máš ty. Jo, tak. Nevím, jak se jmenovala za Svobodná, ale tady z toho vidíte, soudružko... Redaktorko, že ano, jak je obtížné zavděčit se všem. Jedni pořady chválí, druzí pořady proklínají, ale my se nezlobíme ani na ty jedny, ani na ty druhé. Jsi věčně tak sám a sám, proč pak nechodíš s tou či tou? Přijď ke mně a zaspívám ti ráda své pupupido. Jsi věčně tak sám a sám, se přitiskni víc a blíž. Já potichu zašeptám, čak víš. Přijď, jestli máš zájem,
jestli ti svítá, nebe zavoní májem hloukou, blankitu, padam, padam, tatuli, tam, pum. Jsi věčně tak sám a sám, dejme věcem ten správný spát, jen mě to ti povídá, měj rád. Jestli máš zájem a jestli ti svítá, nebe zavoní májem hloukou, blanky, padam, padam, tudy tam, pum. Jsi věčně tak sám a sám, dejme věcem ten správný spán, je mě to ti povídá, tudy, dily, dily, dam, jen měj mě rád. Takhle na venkově u takového velikánského rybníka Selka Nováková kouká na dalekou hladinu a pláče dokolem jiná družstevnice. Přeslíčková povídá, co tak úpěrlivě pláčete? Ona povídá, vy byste plakala, tak manžel šel topit koťata na palí, to děláme všichni mapa, ale koťata už udávno zpátky. Pěkné léto. Totiž tohle všechno je vata, protože já, nezlobte se na mě, ale pochopte, v přemíře těch čísel, tak jednou můžu zapomenout. Já vím, že teď byla Helenka Vondráčková a teď se mi tam pletou tři věci, ale všechny ty tři věci už byly, takže ty nemůžou být. Nakonec jsem se přiznal, tak se zeptám tamhle asistentky. Panenko Pavlínko, kdo jde, tam je... Kdo jde po Vondráčkový? Já. Ovšem marně. Prosím tě, Mirku, můžu já mít přání? No. Dokonči to tady. Rozluč se všema pěkně. Nebo ty máš přání? To bych nesvěděl, já mám přání. A jaký? Je já splnitelný? Mám, no těžko, těžko. Já mám přání, abych jednou v životě byl Milošem Kopeckým. A proč? Abych si mohl jednou zahrát s Horníčkem. Tak, ty byste si chtěl rád zahrát s Horníčkem. Rád. Já vás opustím, vy už si budete stačit. Teď vás bude chvilku místo mě bavit Miroslav Horníček, zasloužený umělec a Miloš Kopecký. A Miloš Kopecký. Tak ty bys si rád zahrát s Horníčkem? Jo, strašně rád, hochu. No to nemáš velký ambice teda. To nejde o ambice, já jsem spíš fančmekr. Ale že je to let, člověče, co? To je let, co? Ne, to je let, co jsme se nesetkali. Na jeviště, jinak. Jo, jinak tě já potkávám často, tě vídám. Ale to umělecký. Vídávám tě často v knihovně a po muzeích. Tě vydávám. Vyspanýho, jo? Ne. Nedávno jsem tě viděl v jednom filmu pro pamětníky.
Ty se díváš na filmy pro pamětníky? No. Ty se svou pamětí? Hrál si... tam hrál doktora. Doktora, no jo. Mimochodem tedy perfektně, no. Naprosto perfektně, vzdělance. No. Já jsem si ještě říkal, jak ten chlapec to dělá, že umí zahrát, že má vzdělání. Co pak vzdělání, to se hraje snadno. Nejen ve filmu, i na fakultě, ale... Já jsem tě viděl v roli Petra Voka, řekl jsem si, jak tenhle chlapec zahraje, že ho zajímají ženský. My bychom měli teď tady předvíst něco... Něco jiného, než normálně. Normálně. To aspoň doufám u tebe. Hele. Co by to bylo? Takhle, my jsme hrávali když si spolu takový představení, to je... Člověče, to je 15. Ani nemluv o tom. 15. Ani nemluv o tom. Jmenovalo se to Tvrďák. Krásný dovinost. To bylo představení pro dva lidi. Tedy na jevišti pro dva. Jo, v letišti. Tam bývalo víc. Jo, no, jednou bylo i plno. Ano, jo. No, jo. A tam jsme v tom Tvrďák, vzpomínáš na to? No bo teď. Jo, nemyslím na nic jiného. Jo. To by se to hrálo, člověče, ty jsi měl fajn partner, ale já co měl tady? To bylo dřina. Tam jsme tančili. Tam se tančili. Hele, byl bys si schopen po těch letech ještě ten taneček, jak si předvést? Já myslím, že jo. Jo? Já myslím, že klidně, jo. Ale s kým to budu tančit? No s kým? Jsi měl partnera, ne? Máš partnera tady. Tak. Někdo přijde? Jo, tak s tebou! No, ne, počkej, zopakujeme se, napřed... Bylo to nějak... Počkej, já mě to bylo s hudbou. Ještě, to bylo s hudbou? To se neslyšel? To víš určitě, to bylo... To bylo s hudbou! To bylo s hudbou, to tě mi jiná. Tak počkej, bylo to nějak... Počkej, pobědnej hudba. Ty musíš začít současně se mnou, ty jsi začal pozdě. Promiň. 15 let. Stop! Ty jsi začal dřív. Ty musíš začít současně se mnou. V tom je ten vtip. Vizuální, že to je synchronní a že to je to. Teď to bylo dobře, viď? Člověče, já... Já když se sapnu, to je nadání, člověče, to je nadání. Já miluju balet, miluju balet, čiče, to je můj život. Dědeček miloval balet, já po dědečku. Ty jsi měl dědečka? No samozřejmě, ty ne. No já měl dva dědečky. Ty dva? Jo. No každý má dva dědečky, ne? Každý? No každý, samozřejmě. To tedy znamená, že dvakrát tolik dědečku než lidi. Člověče, já miluji balet. Já jsem jednou... Já jsem byl jednou v divadle. Já taky jednou byl. Jenom jednou. Naposled? Naposled. Tak to bylo opravdu naposled, že teď tam malujou, než to domalujou, ty už tady nebudeš. Kde bych měl být? No, kde bys měl být? To já neřeknu. Řeknu, kde budeš potom. Tak to neříkej. To jde ven. Ne, budeš v Hollywoodu. Jak tě tak pozoruju. Ne, volali, abych nejezdil. Ne. Tak. Ne, ale já jsem divil v tom divadle, to bylo nádherný, veliký divadlo takový. Solidní, krásný. Ano, já už vím, tam jsem taky byl nádherný. No seriózní, důstojný stánek, celý to bylo ve zlatě všechno. Pliš, pravý, štukatura. Pliš, ano. No už to foaje. Co to? Foaje. Prosím? Foaje. To bude nejlíp. No. Nádherný
Fua, je překrásnej vestibul, opravdu. Prosím? Nádherný vestibul. Počkej, to říkají u vás na Chodsku, u nás vestibul. No. Samá bysta. Bystý. Jedna bysta, tady slavný člověk, tady slavný, tady bylo zrcadlo, pardon. Ale co mě vůbec? Vůbec imponovalo, no, bylo no, to, no, no. Taková, řekl bych, právě ta serióznost. Prostředí, no to mílí je, tam ta no, atmosféra, jsi... to mílí je. Tak vidíš, tam se nedostal, tam bylo narváno. Prostě, no, přijdeš k šatně, šatnářky, starší jo. Vážné dámy, pak jdeš dál u vadičky, starší vážné dámy, pak se hraje, přijde balet, starší vážné dámy. A právě to, co já viděl, tam to bylo celý balet. To bylo všecko... Beze slov? Beze slov. Nikdo ani nece? Nikdo. Tedy na jevišti, v hledišti se cekalo, ale... Na jevišti ticho, všecko pohybama dělali, všecko pohybama. Grimasama taky. Grimasama taky. A to mělo děj. To mělo děj. To bylo krásný kus, to bylo, co? Krásný kus. Ne, to bylo celý. A kde se to odehrávalo? To se odehrávalo celý v drůbežárně. Ksaveroch! Ne. To byla speciální drůbežárna Chov Labutí. Labutě v drůbežárně? To asi na vývoz. Tady neseženeš labuť, jak je rohlové. To je všecko export. Labutě. Nádherně, začínalo to ráno, brzy, časně. No, v drůbežárně se stává ze slepice. Tam ti měli tak udělaný šero, scénický šeročeče, že já jsem usínal. A najednou ti přicupitelo 30 takových dívek, jo. No. Takhle, já nevím, co to dělali, takhle rukama. Sypali zrní. Ano. Právě. Drůbežárna, správě, krmení, ranní krmení. Takhle přicupitali, všecky stejně v oblečení. Jo, protože stejnokroje, že jo? No ne, bych ne, tak krátký sukinky. Spíš bych řekl stehnokroje. Všechny na špičkách. Na špička, tohle mě vždycky vrtá hlavou. No? Jo? Proč na špičkách, když je to strašná štrapát? To je. Na druhé straně šel si někdy v drůbežárně přes dvůr. No musíš po špičkách, musíš. Co krok, to kuře. A tak to jako nakrmili ty labutě, pak odtančili, že jo? A bylo solo. Kdo to tančil? No. Přišel chlap, tedy chlap, no. No asi předseda. No jistě předseda. Prosím tě, komu dají v drůbežárně solo? Ovšem, ono to bylo solo pro dva, v tom byla ta specialita. On si totiž přines dívku. Ukáž, prosím tě. Ona byla celá bílá. Jo, ty jsi se tím nevěděla. Ano. Zootechnička. Bílý. A on si takhle přines, jo. Takhle na ruce. On jí nosil jako číšník piva, když nosil. Tak ti nosil potom, je no nádherný kus. Tomu se říká padde. Cože? Padde. Ne, jenom, že to, co my budeme dělat, to bude spíš trapas. Dde, no to je. Že no, zkusíme to, že? Tak pojď sem dále, kolečku. Stop, to není ta hudba, člověče. Co to tam má za noty, ten člověk? To není vodno. Přineste se noty, přineste nás. To není vodno. To byla jiná skladba tenkrát. Ukažte, co to je. Ra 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 ra
dary, dará. No tak, no, rád to můžete zahrát, když to máte obráceně. Víš, ty to, jste s tom obráceně. Jak si, ono to asi bylo tenkrát trošku pomalejší. Počkej, neskusíme, to uvidíme, no. Hudba. Stop, přátelé, to bylo určitě pomalejší. Ne. To stejný, ale my jsme teď pomalejší. Myslím? Jo. A víš, že na tom nezáleží? No já doufám, víš, co je důležitý? Já doufám. Hele, důležitý je pohyb myšlenkové. Že jo, víš? Fofr, myšlenkově pohyblivý. A to seš pohyblivý. No já obrovsky. Že jo? Já jsem tak myšlenkově pohyblivý, že já se předbíhám někdy. Ano, já ano. Si nestačím. Když se pochopíš, tak ano, ano. A víš, co na tobě mě vždycky imponovalo? A to už letla, no. To už letla. No. Já jsem, i doma jsem to říkal. No, no. To jsem si musel dost nakecat. To bohatství myšlenek. A víš, že se mýlíš? Mýlíš, trochu. Já mám celý život jenom jednu myšlenku. Ovšem myslím na miliony věcí. To je obráceně než u mě. Jo? Já mám miliony myšlenek a myslím pořád jenom na tu jednu jedinou. Obyčejná domácí slepice. To je proces. To jsou tvůrčí muka. Jaroušku, Čejko. Pojď, podívejte se a vyprávíte svým dětem, co taková slepička zkusí. No jo, no jo, teď je mi to jasný. Náš tatínek, co nedělal doma sám, s ničím nebyl spokojený, cíhla to koupa a kerej vůl, tohleto. A tohleto a pořád nás tak všecky jmenoval. Tak my už jsme o to nedělali vůbec nic, to ne, jak říká František Vlček, jako jak říká, že dneska tam mládež, my na to jednou doplatíme. Co jí vidíme na očích, to jim koupíme a oni nemají potom ten správný cit. Jsou cynický, zhejčkaný. Já když si pamatuju, jak my s bratříčkem jsme seděli na zápraži, když jsme viděli našeho tatínka, válečního invalidu, jak seká dřevo a sám ho řeže, nebo babičku zkroucenou revmatismem, jak nese okovy plné vody. My jsme s bratříčkem plakali.
A on pak, kolik vám byl rokov, bo ano, po vojně jsme byli, no. Ale... To my jsme pomáhali, no, my jsme zkrátka riskovali, že jsme volové, ale museli jsme ty... Jenom jednou prostě, to bylo trošku naopak, když přišlo takový psaní, já jsem z Ivančic, a to přišlo až tady odtud z Prahy, že by k nám Eliška mohla přijet, to byla sestřenička taková pěkná. Tak. Já z toho do dneška žiju. Co mě řekla o životě, přísám Bohu, literaturu mě určila dopředu, všecko prostě. Že by k nám mohla, psala teta, ale že prostě nesmí ztratit tempo v hraní na klavír. Jako by to zahodila, bejt měsíc někde, když denně 3 hodiny cvičí a tak dále. Babička pohano, no, máme klavír, teda moje maminka, no, ale to přece na tenhle ten nemůže, když oni tam mají, já nevím, co za značku a to všecko. A teď se podívala a povídá, no jo, pak to má hrát, když to úplně ty paličky filcový prožrali molí. Zavoláme někoho tatínku, víte, a on po jakou by zvolala. Jak to může kdo spravit jinak, než že to prostě opraví, to umím já taky. Šel k tomu, nás rozehnal, vzal maminčiny takhle dlouhý rukavice, s takový jemný kůžičky plesový, povídal mi už stejně nikam nepůjde, viděl, už stříhal takhle. A tak krásně to oblepil, že opravdu to vyžraný nebylo vidět. A teď povídá Lído sestře, Lída sedla, hluchoněmej klavír. Tatínek takhle stál a povídám. Skočte někdo pro pastucha. Skočit pro pastucha znamenalo pro radiče pijan, šel pryč. Pak přišel pan pastucha a tatínek, aby příště, kdyby spravoval klavíry, už byl perfektní, tak přece jen takhle stál, ten pastucha sedl, klep, zvetový košel, a povídá, kerej vůl, a tatínek dělá. Jedna velice známá, krásná, populární hlasatelka z pochopitelných důvodů nechce být, ne, která nechce být z nepochopitelných důvodů jmenována. Tady prostě navrhuje, aby se programová hlášení zpestřila tancem a písněmi. No já nemám tu pravomoc, ale pro dnešek, my si pamatujeme, to už spousta věcí se otancovávala. Tam, kde nestačí člověk, tak začne zpívat, nebo tohleto, povím to tancem a písní, že ano. No co, já ti můžu říct, Saskie, zkuste to. Chocholoušek chocholatý s chocholouškou chce do chat. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Dědeček je jako hr. Pri potoku šiju raky, ráno traky, večer fraky. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Když jel jednou k nevěstě, tak měl 200 ve vestě, vestu dal do ruksaku. To. Tetička se tetelí, teplé dhé má v posteli. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana.
Sotva, že se vláček hnul, dědeček si boty zul, ruksak si pod hlavu dal. Co? Cácorka capala cestičkou a pocákala ji celičku. Manavana. Ta-ta-ba-da-ba. Manavana. Ta-ta-da-ba. Manavana. Manavana. Z hrůzou výkřik pro pětrán. Šup! Šašo šušká haluška, šup šašovi dobruška. Manavana. Pepina papala papáničko a pokapala si kanapíčko. Manavana. Papavana. Manavana. Papavana. Manavana. Ve studiu mezi hosty sedí jedna velice nenápadná paní. Pro vás, milí diváci, naprosto nenápadná, protože ji neznáte. O to víc ji známe my, externí spolupracovníci Československé televize. Je námi velmi oblíbená, vyhledávaná. Když se vedení neurazí, jsou chvíle, kdy je vůbec ze všech zaměstnanců a pracovníků televize pracovníkem nejvyhledávanějším. Abych vám ulehčil to hádání, já promluvím ústy básníka. Dal jsem se spoutat, ale když jsem viděl,
že pro tebe má drahá, byl jsem jad. Čas mimo pokladnu jsem nenáviděl. No, je to strašně pokladů, naše pokladní paní Hanička. Vítám vás, Haničko. Přijete si něco, kromě toho, abych přestal. Vy můžete mít i nesplnitelný přání, kdybych to měl na etapy plnit. Co si řeknete, to splním. A barevně. Já bych chtěla slyšet Karla Gotta. Rota? Karla Gotta. Gotta. No, já, že je zimní období, tak ji zháníme kam na teď. Tak Gotta, no Rota to by bylo těžký, ale Karla Gotta, ten je na zavolání. Karlíku! Mare mamma mia si salverà, l'ora bella per danzare, chi in amor non mancherà. Ciao, la luna in mezzo mare, mamma mia si salverà, l'ora bella per danzare, chi in amor non mancherà. Ciao, la luna in mezzo mare, mamma mia si salverà, presto in danza tondo tondo, donne mie venite qua, un garzon da voi gioconda ciascuna toccherà. In cielo di luna stella e la luna splenderà, il più bel con la più bella tutta notte danzerà. Mamma mia, già la luna in mezzo mare. Mamma mia, mamma mia si salterà. Prinche, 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 mamma mia si salterà. Prinche, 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 mamma mia si salterà. La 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 la. Copia cercola e già s'avanza si ritira e lo salto tornerà. Salta, salta, gira, gira ogni copia cercola, già s'avanza si ritira e lo salto tornerà. Già s'avanza si ritira e lo salto tornerà. Serra, serra con la bionda, con la bruna va qua e là, con la rossa la seconda, con la smorta fermo sta. Il va il ballo tondo tondo, sono un re, sono un bacià, il più bel piacere del mondo, la più cara volontà. Mamma mia, già la luna in mezzo mare. Mamma mia, mamma mia si salterà. Prinche, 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 mamma mia si salterà. Prinche, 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 mamma mia si salterà. La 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 la. Posílám k vám kousek stráně nad vodou, jsem tam s tebou sám, nebem oblaka jdou. Máváš na pozdrav, příze bílé jak sníh, kousek dál je splav, znovu slyším tvůj smích. Na jezeře čum, a ty z dálky kýváš, a cestou z modrých vln slunce ve vlasech máš. Když se procházíš, potom je se každý dívá. Vždyť sama dobře víš, že ti patří ta pláž. Oh, oh. Teď září,
posílám ti fotky z prázdnin. V září necháme si o tom stát. Teď v září svět byl by prázdný, tak krásný, kdybych nemohl ti psát. Z okna chvíli máváš, vlak tě odváží, čas by měl zůstat stát. Počík úsměv máš, i když z pohen mi dáváš. A co mi zašeptáš, dlouho bude mě hřát. Teď září, listí zlátne den je krát. Jsem sám, když vzpomínám. I léto se vrátí zpátky. Já cítím, že zas blízko tě mám. Paní Haníčko, líbilo? Bylo to překrásné. Bylo to překrásné a bylo toho dost. Řekni mě upřímně, může si umělec přát něco víc? No může. Může co? Lasicu Satinskýho. No, to by šlo, já pro něj skočím. No počkej, jak to pro něj? Říkal jsi Lasicu? Pro ně. Oni jsou dva, totiž Lasica a Satinský, ne? A... To je úplně jasný. No počkej, zas tak moc jasný to není. Vezmi si Gut Jarkovský, taky jsou dva a přitom jsou jeden. Já mám pro vás smutnou zprávu. My teraz budeme zpívat. Ano. Ale neodcházejte, to bude len chvílku trvat. Nebojte se. My jako zpěváci nepodléháme žádným módním vlnám. My nespíváme všelijaké ty amore, no. Alebo susedové čerešně. Víte, my aj tou pesničkou chceme dát divákovi v sále aj v televizi čosi nového. Zo světa vedy, techniky, metalurgie, medicíny. Psychiatrie, že? Veď, zoberme si například také bacily. V této sále musí být miliony bacilů. Samozřejmě, aha, čo? Aha. A toho to poznám osobně. Čo? Alebo například také cudzie slova. Každý ten bacil se volá na nějaké cudzie slovo. A vůbec my tou pesničkou chceme vysvětlit divákom cudzie slova. Ano. Ozrejmit jich. Ano. Například, čo já vím, Hemendex. Ano. Eo Ipso. Postmodestam Judentutem, myslím. Funikuli, inteligent. Sesibon. Moment, čo je to? Ježišmária. Veď ona nemá na chrbte šaty. To nemůže být koženka toto. Ještě. Kdeže? To je pravá koža. Na toto hovorili starí Rimania, že sex a sex je 12. Oh.
Bonsoir, mademoiselle Jeannette. Bonsoir. Comment ça va? C'est. C'est, qu'est-ce que c'est que ça, c'est? On ira, alors? Si. Si, oh, ma belle, Jeannette, si. Tutta la vita è un'avventura colorata, ma perché? Ah, perché, Jeannette, perché? Dovreccio, ah. Ja ne rozumiem ani slovo. Bon. Ah, c'est si bon, oui, oui. C'est si bon. C'est si bon, c'est si bon. Tri slova záhadné. C'est si bon, c'est si bon. Koho z vás napadne? To se nedá vydržat. Co značí c'est si bon? To je lepší jako televizia. C'est si bon. C'est si bon, c'est si bon. Nerobím paniku. Kam se hrabe večerníček? Listujem slovníku. C'est si bon, c'est si bon. A hledám c'est si bon. Slovník mám trochu však zastaralý. Chýba list, kde pětry slova stály. C'est si bon. C'est si bon, c'est si bon. V slovníku chýba list. C'est si bon, c'est si bon. A já už musím jít. Ještě nie. S Bohom a c'est si bon. Si bon, si bon, si bon. I love you for sentimental reason. Pardon, že vám skáčem do reči. Prosím vás pekne, čo to je to c'est si bon? Čo to otravujete, nevidíte, že spievam tu? Pardon. C'est si bon je známy francouzský výraz. To používajú väčšinou vo Francúzsku, no. Ale čo to je? To je najedenie, meno, mesto, zviera, vec, alebo čo to je to c'est si bon? Počúvajte, keď to nechápete v celku to c'est si bon, tak si to rozložte na jednotlivé slabiky, hej? C'est si bon. Prvá slabika je se. To máte v češtine približne podobný výraz. Heleme se. A to je po slovensky hľa meso. No. Druhá slabika je si. To v slovenčine zase máte veľmi frekventovaný výraz. Čo sme si, to sme si. A čo sme si? Čo sme si povedali, to platí. Hrkneme si. A tretia slabika je bon, to je skratka od slova bonbon. Nakoľko celý bonbon sa tam nevôjde, tak sa spieva len se si bon. Tak ja som porozumel, ja si to len zopakujem, aby som si to zapamätal. Tak se si bon, keď si rozložíme, tak ano. Se to je heleme se. Ano. Si, hrkníme si, ano. Bon, bon, bon. Ano. Heleme se, hrkníme si, bon, bon. Ano. No, to je pekná volovina, čo? Ano, čo? Čo nás tu vy balamútite? Tak samozrejme, že je to volovina, keď si to rozložíte. Cházel, aby ste si to rozkladali, však se si boje známy výraz, to predsa ovláda každý malý Francúz, nie? Ale čo to je? A čo som ja, malý Francúz? To je taký určitý druh pečiva, rozumiete? A prosím vás pekne, čo pečiva, pečiva, akého pečiva, čo? Vy ste už jedli niekedy v živote c'est si bon? Nie, ja jedávam pečivo. No tak. Ale počul som, že aj c'est si bon je chrumkavé a v ľadničke vydrží aj 6 týždňov. Áno, ja by som si kúpil nejaké to c'est si bon. A čo ja viem, ako sa to kupuje, tak vojdete do samoobsluhy a čo poviete? No prídete za predavačkou a poviete jej... Nával se si bo. A keď chcete viac kusov, tak si pýtate viac predavačiek. Ale teraz už žarty na bok. No. Čo je toto se si bo? Čo to je? Počúvate, vy ste taký nechápaví, že to začína hraničiť s debilitou. Hm? Môžem vás volať Debo? Máte slovník Debo? Áno, plný smoking slovník. No? Tak ja vám v tom slovníku Debo nájdem, čo je to c'est si bon. A budem vás volať potom c'est si Debo. To som zvedal. Moment. Tak tu píš. C'est si bon je výraz, ktorý používajú Francúzi vo chvíľach vrcholnej rozkoše. Hm?
Tak sesi bo, to je výraz, který používají Francouzi po chvílách vrcholnej rozkoše. Ale čo používají Slováci po chvílách vrcholnej rozkoše? Slováci? Boha mu. Sesi bo. Bohamu, vzpomeň si na Paríž. Bohamu, kedy mnoho čaríš. Bohamu, tím svojím sesibom. Sesibom. Záhadné písmena. Sesibom. Kto vie, čo znamená. Sesibom. To krásné sesibom. Celé dny stále znie po prísenie. Tajomé a trochu unavené. Sesibom. Pečivo. Bol to nádherný sen. Pečivo. Už se snáď nedozvie. Pečivo. Nikdy čo znamená. Sesibom, tak už sa nevraťme. Sesibom, zpívajme zázračné tri slova. Sesibom. Tri slova. Sesibom. Tri slova. Sesibom. Sesibom. To dělá, když umíte slovensky, co bych. Už tam to, Cijánovo. To byste viděli, co, Andíčko? Už to rozkoušíme s někým jiným. Co jsi chtěl? Láďo, já bych měl taky takové jedno přání, víš? No, já nevím, ale to je poslední přání. To no, by měl někdo, kdo to má tady. Jasno. Co bys si chtěl? Víš, já bych si přál, jestli by mě nemohla zaspívat nějaká Slavice, nebo no, teď tam, Slavík, nebo tamhle, nebo dva Slavíci, nebo už si můžeš vybrat, dvě Slavice. Takže takovou vlastně nějakou drůbežárnu. No tak to mě ale pomož, teda pojď. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrácí. Porozumíš, že je život jak
píšu vám. Ještě včera jsem byl blízko vás, to byl včerejšek, však čas je čas. A já tu sám teď píšu vám. Bohužel, když jsme včera šli tím údolím, kdo si ve mně s kým teď záplí, řek víc než měl, ach bohužel. Náhlý útěk váš splatím dráž, čím míň zas mám. Sám a sám teď píšu vám, co sám a sám teď píšu vám. Jsou věční ti dva, kterým se zdá, že svět kvůli nim jen se točí. A slova jsou nic, když chtějí to říct, tak čtou si to z dlaní a z očí. Jen ty a já, jinak to možné už není. Vždyť patříme k sobě jak slunce a den, a na tom se sotva co změní. Jak nejhezčím snem si spolu teď jdem, jak v obláčku s růžovou tváří. A z té lásky snad jsem kdekoliv rád, a najednou všechno se daří. Jen ty a já, jinak to možné už není. Vždyť patříme k sobě jak slunce a den, a na tom se sotva co změní. Už máme svůj bod, jsi můj pevný bod, a mě to tak svědčí ve péči. Jsi můj živý sen pro deštivý den, jsi jiskra a kvítek jenž léčí. Jen ty a já, jinak to možné už není. Vždyť patříme k sobě jak slunce a den, a na tom se sotva co změní. Vždyť
Vždyť patříme k sobě jak slunce a den, a na tom se sakra co změní. Takového fopa. To byste mě mohli taky říct. Fopa. Já pracuji v jiném oboru, já pracuji zase v počešťování takových prostě problematických výrazů. Názvů míst. Teď říkáme jednomu místu Matuškova ozvěna, dříve Hukvaldy. Takže já se vrátím k tomu. Vás jistě napadlo, že celý večer, no k divákům samozřejmě, a k vám se obracím čelem a k těm, kteří celý večer vytrvale doprovázejí, hrají solo, doprovázejí zpěváky, tanečníky, dělají scénickou hudbu, že k těm jsem chrbtom. No, to není úmysl, já se tady nemůžu točit jako kolohrátek. A tak jsem si je nechal nakonec. A jsem vybaven takovým množstvím materiálu, že můžete mít jakýkoliv přání, kromě vzrůstu, hustoty vlasů. Ale všichni čtyři, a ty dávejte pozor, jak to všichni čtyři. Tady jsou tři dirigenti, tři kapely a to je ta moje finta. Musíte mít něco pod palcem. O truba, je tam obruba. No, a tak to můžeme spustit. Jaký máte přání? Tak to tam dajte! Si tady zatančili. Zaspívali si. Nasmáli jsme se. Dělali jsme si tu mezi sebou taková, nebo sobě navzájem šprťouchlata. No bylo tu veselo. U vás taky bylo veselo? No doufejme. Podívejte se, máme za sebou tento rok spoustu vykonaný práce. A za pár hodin nás čeká ještě větší spousta práce. A vzpomněte si na tuhle tu chvilku, jak nám bylo dobře pospolu takhle. Když jsme se všichni společně snažili a měli jsme jeden jasný cíl. Já myslím, že jsme si dokázali, že se lidi můžou mít rádi a sníst se a sjednotit se.
A proto prosím, mějme se rádi. V prvé řadě ti, kteří k sobě patří, samozřejmě. Dílo nám půjde líp od ruky a já věřím, že se podaří. Já všem přeju, aby v tom roce 1978 se splnilo aspoň z části to, co si přece vzali, a aby se sem tam od někud spoza na ně usmálo i trochu štěstí. A teď vás prosím, protože je takovým pěkným zvykem, ať už se slaví u nás něco ve velkém, anebo jen v rodinném kruhu končit písničkou. A máme takovou jednu, já nevím, jestli mají taky jinde. A ta píseň je Pějme píseň dokola. A já budu ukazovat a my budeme zpívat. Prosím. Odpovídat na dopisy není žádná svízel, jenže právě ten váš dopis jaksi kam si zmizel. Ochotně vám odpovíme, proč byl program kratší, ale proč se nepovedl, neptejte se radši. Kopaná a atletika, hokej, lyžování, každý den na obrazovce, to je naše přání. Sportovců na našich hřištích je jak klouce kvítí, víc však gólů za sekundu bývá v naší síni. Ať vám nikdy nevysychá inkoust kramáři, to vám přejí, jen se chvějí vaši bakaláři. Pište, milí diváčkové, pište stále více, my dva směle přežijeme i rok 2000. Či horolezci, dokavať jste mladí, v našem kluku televizní vidíme vás rádi. Povídat si s vámi chceme o sportu i o žních, až se stárnem založíme kluby obstarožní. Od rána až do půlnoci, prostě v každém čase, hlásíme vám s úsměvem, co právě vysílá se. A jsme všichni připraveni splnit vaše přání, aby to, co ohlásíme, bylo ke koukání. Když už někam zabloudíte, tak se zase vraťte, nikde se nám necourejte, alimenty plaťte. Potom zmizí z obrazovky, pořad VB pátra, soudům dáme dovolenou, podsvětí nám schátra. Už si zase kufry balím a kameru taky, vezu flašku na Aljašku mezi eskimáky. Jedu sám a opuštěný, tak mi není tralla, přítel se mi bude ženit, Šimako se vdala. Šarm je druhá přirozenost pro pařížské dámy, tak se učte francouzštinu a to nejlíp s námi. L'amour, tak se řekne láska, páta z chleba placka, když je francouz dotěrný, tak žifl, to je facka. Když se volant netočí a klikovka se hřeje, s účastí vám každý poví, motoristo zleje. Jenže správný teleřidič nikdy nepoléví, a když už si rady neví, je tu motoréví. Ein Kesselbuntes chodí strašná spousta lidí, někdy se i Manfred stydí, cože to Luc vidí. My Češi si lítostivě vzdychnem, to je klasa, tolik v Praze nevidíme u řezníků masa.
My jsme ženy za pultem a všechny od pramene. Ochotně vám prodáme, co kdo si vy vzpomene. Cukr, mouku, vajíčka a úsměv exkluzivní dostanete v prodejně, leč pouze televizní. Co jsme si, však my to dobře víme, že se vám všem dohromady jednou zavděčíme. Přejeme vám...